To je německý. Musíme ho opravit. Naší stanici. Velitelství? Američané, ano. Kapitán Anderson, Rota Fox. Byli jsme rozprášení. Ztráta 42 mužů. Čekáme na rozkazy. Dobře, dobře. A... Pane? Pane? Ztratil jsem je. Musíme to chytit. Máte souřadnice? Ano. Slyšíte? Ne. To bezradný. Nic. Pořád nic. Tak bychom šli. Bruxy! Kdo tam je? To jsou naši! Zdravím vás. Kapitán Anderson, ostatní Brit. Takže na co to tady čekáte? Nahoře, přenoste. Tu si tady Němci. Ukažte. Pojď. Tam. Jestli to není moc. Ale nevíme. Jdeme na to hned, nebo počkáme? Haj to dál hned. Nemá co říkat. Dokud zapadne slunce, tak... Jdeme to jim říct. Pojďte chlapi! Jak to vypadá? Jsou tam pár Němců. Na to dáme. Máte munici? Ano, okay. A vy? Jo. Tak dobrý. Připravte se. Sundejte si všechno, co nemáte potřebný. Granáty sebou. Máte granáty? Všechno došlo. Bohužel. Tak to zvládneme bez nich. Nejsou žádný granáty? Ani jeden. Musíme to zvládnout bez nich. Tak já to tady. Chlapi, jdeme na to. Zásobníky mějte po ruce. 2 vlevo, 2 vprostřed a 2 napravo. Prostřední si dávejte pozor. Budeme na ně tlačit, dokud si nebude moc vyměnit zásobníky. OK, můžeme?
Nikol! Ven nemůže, ať je to toho bejít! Krycí palba! Desátníků! Pojď, Jackne! Už je na ně, a dobro po nich. Byla to puška. Mám tam raněnýho muže. Jackne, době ti probáduj. OK. Kulometčík! Rychle sem! Dělej! Dobrý. Pohodě. Jo, tady dovnitř! Na okno, jasný? Viděj to! Jo. Desátníku! Vynoste ty mrtvý Němce! Jo. Ať tam v tom nejsme! Kapitáne! Co dál? Potřebujeme rádio. Je tam to rádio? Je to tady je? Paráda! Vypadá to dobře. Najděte naší frekvenci, jo? Sakra. Kapitáne! Musíme pár chlapů přesunout jinam. Tohle kdyby dostal zásah také všech posílené. Jdem pryč. Dostáváme. Dobrý? Jo? Vidíte to, kurva jo? děláte, Jasný. vojáků? Ty frekvenci! Kurva, to pak já jinak! Mluvíte s kapitánem! Dobrý? Dobrý. Tady další? Tady kapitán Anderson. Sešli jsme se s jednotkou, ano. Ano, úkol splněn, pane. Jaký jsou rozkazy? Tady máte zbraň. Dobře, pane, dobře. Děkujeme, pane. Ztráta 1, ano, ztráta 1. A jeden zraněný. Ono nemoc těžký. Ano, pane, rozumím. Rozumím, pane. Ano, mapu máme. Ano. Na sklad. Jak to vypadá? Nějaký main. Ale to tam něco opevnit a Němci mají přijít, já nevím, prej. Docela se toho bojím. Máme mapu. Máme. Tak výborně. Už jsme tady na noc, ne? Tak si trochu odpočinou. Máme latrínu. Máme. Paráda. Zvládnou to. Můj táta mi pušku dal, heja, abych dobře bojoval, heja. Můj táta mi pušku dal, abych dobře bojoval, heja.